Děti, dnes si popovídáme o bitvě na Bílé hoře a promluvíme si s osobností, která je známá nejen u nás, ale i v zahraničí. Víte, o koho by mohlo jít? Komenský. Právě. Dobrý den, pane učiteli. Víte, že se vám dnes říká učitel národu? To mě překvapuje. Zřejmě se od mé doby, co jsem byl naposledy ve škole, mnoho nezměnilo. Škoda. Znáte nějaké mé citáty? Například, přejeme si, aby každému národu jeho jazykem bylo vykládáno. Ale to platí, učíme se česky. Za mých mladých let tomu takto nebývalo. Chcete se ještě něco zeptat? Proč jste opustil Čechy v roce 1627? Protože jsem nechal přistoupit na víru katolickou. A byl jsem biskupem Jednoty bratrské. Ve kterých zemích jste působil? V Polsku, ve Švédsku, v Uhrách a v Nizozemsku. Měl jste nějaké zásady, které jste dodržoval? Názornost, soustavnost a používání praxi. Opakování, přiměřenost podle věku a zábavnost. Tak tyto vaše zásady platí dodnes, to se doopravdy moc nezměnilo. Myslíte si, že je dobré pořád pospíchat? Ne, vždyť jsem napsal. Veškeré kvotování tolika pro hovada dobré jest. Čtete dobře? Ano, celkem. Baví mě to. Správně. Ten, kdo nemiluje knihu, nemiluje moudrost. Ten, kdo nemiluje moudrost, stává se hlupákem. Jsem tak zvědavý, s kým budete mluvit příště? Asi s Napoleonem. Toho neznám, budete mě muset seznámit.